tak to jděte do prdele. No tak to vypadá, že to bude trošičku delší, než jsem čekal. OK. Dobrý, takže jo, začneme asi teďka hnedka teďka. Tu má, yes. Další. Přede mnou se schováš, další. Ty taky. No musím říct, že teda není, že to je trochu rychlovka, no. On se to potom trošičku jakoby do toho zase dostane, už jsem to teď docela dlouho nehrál, já jsem to koupil, dohrál jsem to za chvilku a protože u toho jsem schopný strávit klidně celý den a píči mě bych si dělat náboje. A takže tím pádem vlastně, o, ty jsi ještě nechci, jo? Dobrý, dobrý, ze života to máme zatím dobrý, doufám, že se někdo začne házet granáty. Ty fakt nemám rád. A super. Super, že už jsem to dlouho nehrál, takže jsem zase dostal do ruky. Já teďka hodně pasím Far Cry Primal. A píčo, ne! Ne! Ty krav, ne, granáte ne, na to zherte. Kluci zherte na to, ty vole, do píči. Dobrý, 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 dobrý. Jděte do píči, ty kurvy zasraný, fašistický. Pojď sem. I když kdyby si někdo, já tady nadávám, že to jsou fašisti, ale kdyby se někdo na mě podíval, ty píčo. No tak tohle ne. Kdyby se na mě teďka někdo podíval, tak řekne, že jsem taky jako fašista, pak jsem totálně oholený na žiletku. Takže už nemám tu krásnou bojnou hřívu, co jsem měl, ale už mám žiletičku. Skočíš dolů, kámo? Super, skočil jsi po smrt, no tak asi těžko, tu máš, ne. Ty vole, zase omlouvám, ale já jsem asi kokot, nebo já si fakt dlouho nedostal do ruky. A my tady 4 hodiny strávíme nad jednou propadenou misí, ty vole. Pěkný. Právě nikdo házet nebude. Naboje. Ty vole. To zaměřování nefunguje, bo co? Kurva fix, to máš. Strategie je asi taková. Zůstat tady a přežít. Pro začátek myslím, že strategie je dobrá. Granáty, ne. Jo, super, to se mi bude hodit. Jinak to brnění a takhle tady funguje luxusně, to musím říct. Nabít. Jediné, co mi tady trošičku, abych mohl řekl pravdu, irituje, tak to je to, že věci si sbíráte sami, jo? Že se vám nesbírá, když kolem nich proběhnete. Ale tak no, to se dá potom zvyknout časem hry. Oh shit. Dobrý. Další, tady padá jak třišně, ty vole, ze zahrady. Píču ze stromu, co jsem to řekl za pochotinu. Dobrý, už se nějak dostávám do ruky. Ano, ten by nám mohl teďka pomoct, jestli vole, jako nechci nic říkat, ale dostávám tady řádně na prdel, takže jestli jsi kamarád, přijď prosím tě pro mě. A helmička. A je to do píči. Jo, tady je ten sniper. Super. Už není. And we still have a chance. Kessler knows something. We're meeting Kessler in the village tavern. Roger that. Here we are. Get up. No, konečně. Já přišel asi opravdu včas, když jsem to tady měl celý vystřílený. Ne. Nepřipomíná vám to nějaký film? Tak tady koukám, že se natáčel asi Indiana Jones a král si přišel na výlepky, hele. Dobrý no. No turning back now, BJ. Keep moving. Mumie.
Cožneš ty vole, já nevím kam jsi šel, do píči. Jo tady, ty vole, takový malinký okýnko. Hopla. A píči. Věc, na kterou jsme čekali. Uvádí. Chapter 1, Prism. Myslím, že těch tady bude asi 7, 9, nejsem si jistý. God damn it, Blazkowicz. You're doing messed up now. No, a je to tady, pánové. Co to je? Something's in there. Hey, Blazkowicz, you awake in there? God damn it. BJ. Yep, I'm here, Wesley. Good, good. I'll get us out of here somehow. You ever hit the snow dome here, Blazkowicz? No, never been. It's a majestic and beautifully desolate place. Rolling hills as far as the eye can see. My father used to take me hiking there sometimes, before the Great War. He was happy back then. He'd pack a basket full of bread and cheddar. Bottle of ale for him and a soft drink for me. Even found a fossil there once. Same no, tak je celý zhenk, on zajímá ani moje. Takže tady máme trubičku, se kterou projdeme vlastně celý Wolfensteina. Ta nám bude hodně pomáhat. Takže klasický lezení. A už je asi pro Wolfensteina přišli. Uda. Budeme mu hned na pomoc. Klasicky je známo, Němci prostě jsou tady na to. Jak to robota jen tak nezabijete, musíte takhle vypnout elektriku, která ho vyřadí okamžitě z provozu, přiběhnout k němu a odpojit ho od elektriky. A robot je v píči. Sebrat mu zbraň, která je vlastně na píču, protože pokud projdete tady těma dveřma, zbraň opět ztrácíte. Takže zbytečný jsou zbraní teďka něco dělat, protože jinak teďka vlezou těch dveří, tak je hned zase ho zabouchne a tu zbraň většinou položí na zem, když si spojí takhle zbraní, takže se najednou beze zbraně. Nějak tady ty oponenti nejsou tak na těch šití, musíte se prostě trefit, když jsou v provozu, trefit se do té hadice tady nahoře, abyste je vlastně odpojili, když se netrefíte, tak vám dají docela dobrý rek. Takže asi tak. Tak, odpojit opět. To odpojování a to elektriku, tady toho bude hodně, no. Tak teďka ze začátku jenom. Nevím, jestli jsou uvnitř opravdu lidi, to netuším. Podle mě asi ne. I když možná i jo, ale že jsou na něco napojený a... Třeba je to tak těžký, že s tím už ani nehnou. Kdo ví? Kdo ví? Tak jeden vězeň z kožonu můžu vydat. Můžu zachránit. Ten začátek se dá docela proběhnout v pohodě. Ne, že nemusí se to nějak extra zdržovat, tady se jenom z toho moc není ta akce, spíš potom. I když Wolfenstein je dobrý, že vás vlastně vždycky pusne do té akce. Že nemusí vždycky čekat. Ah, have fun.
Vždycky si rozpojíme. Tyto vraždění tady budou docela na denním pořádku. Je, hele, přížrádlo, klasický. Wolfenstein 3D, tam jste se spali jenom psím žrádlem. Jinak ne, že bych byl milovník toho zabíjení zvířat, no psů nebo tak, a kurva, sorry. Ale prostě tady to jinak nejde. Pokud ho nezabijete vy, zabije od vás. Nejsem na to dvakrát tak hrdej, ale musí to prostě být. Rychle odpojit, než nás vidí. Je dobrý, že oni nebyli zase na takovou vzdálenost. Což je zase dobrá výhoda. Jedna taková malá. Bylo. Jeden je down. Oh shit. No ne. Ty mě nevidět. Nevím, co svítí. Oh shit, no tak to jsem trochu posral. Dobrý, není to úplně tak nejlehčí, jak jsem čekal. Tak co teď? Oh shit, ne. No kluci, serte na to, jo. Serte na to. Kurva. No. Ty píčo, já jsem fakt tak negramotní, nebo co je se mnou, tyve. Omlouvám se, ale já jsem to proběh poprvý. Když jsem to hrál, jsem proběh hned na poprvý, bez problém. Ale jak na to koukám, tady asi budeme mít větší problémy. Tak, no, tak. Viděli jste, že prostě to jen tak nejde, že není lehkej? Když já jsem vám to ukázat nechtěl, ale to je fuk. Dobrý, aspoň, že tady mám. Tak, jeden hafánek. Druhý hafánek. Promiň pejsku, ale říkám, musí to být. Pokud ne já, tak potom ty. Brnění. Tady to stráč vypnout. Zítra neštíje k vám, lze střílet. A omlouvám se, že parka slyšíte bouchnutí. Je to kvůli tomu, že si, že mám rýmu jako prase, tak si parka poškrábu rypák a bouchnu vždycky do mikrofonu, protože jsem kokot. Takže to je kvůli tomu. Ale karníčka, juj! Jo. Vypadá jak ty autíčka těch kolotočí, že jo? Tam si vlezete, jezdíte na těch autíčkách. Tři, dva, jedna, kurva! Yes! To bylo hodně těsný, ten už na mě chtěl normálně vyjet. Rychle odpojit a do píči. Opět. Ne, to bylo brzo. Já nechci to, jdu tady zase, ne. Dobrý. Chci to odpojit. Už po mě střílí. Dobrý, že je pomalej, takže než se sem dostane, tak už mu stačím utíct. Takže to je docela easy beasy.